we're actually continuing the Nemesis Void Seekers. Nemesis Psychonauti budou teda na dnešním pořádku. Já jsem vůbec nestihla nic malovat od té doby, co jsme se viděli naposledy, takže pokud vám přijde, že se na té figurce nic nestalo, tak tím to přesně je. Každopádně já si tady rozmíchám wet paletu a půjdem na to, protože já nemám moc času. You were in top 10 in the last battle. It was a pleasure playing tonks with you. Oh. Thank you so much, Dr. Dimi. I actually didn't think I was top 10, but I was happy to play and I really enjoyed it. No matter the wins or loses, I don't care about that. It's a pleasurable time spent with you. Nic volného, jak se máš, tak co, jak jsi užíval volební víkend? Welcome to the world of tomorrow! Bodré podoledne. Děkuji za podporu. Bodré podoledne i tobě, kamaráde. I hope there will be more chances to play in the future. I'm actually super open to play with you or whoever wants to play with me on the stream. Outside of the stream, I usually don't ask people to play with me because I usually have time for like 2-3 games and I don't want to bother anyone with such a small amount of games, you know. Spěchal jsem ze Salzburgu, abych mohl volit, no tak to je perfektní a doufám, že teda jsi šťastný, jak to dopadlo a já myslím, že můžeme být všichni tak nějak jako šťastný. Ať volil kdo jak volil, tak si myslím, že tenhle kandidát nakonec všechny lidi spojí a bude to dobrý. Tak, takže my jsme začali tím, že jsme nastříkali metalickou fialovou na hlavovou část toho mimozemšťana. So we started airbrushing this part with metallic extreme metal purple color. Then I painted all the like organic tentacle parts with the mixture of purples, of those purples, and on the edges there is also a little drop of red, which I'm gonna probably add a little bit of that right now because I feel like it's a little less visible on the model. Tak. When I come from work for 2 or 3 hours, you play much more than I do. For example, yesterday my daughter went sleeping like 11, like 23, I mean 11, like 23, it's not like 11 p.m. That's the right choice of words. And I didn't have time to play anything. I usually spend time playing like Fallout, Conan or tanks myself. But this time, nope, no chance. Tak jak jsem říkala, na úplný konce dávám tady tu růžovou smíchanou s červenou, aby to ještě trošičku vyniklo víc. A tu červenou trošku dávám i takhle jakoby na vrchní část těch chapadel. Jen tak jako trošku pro zvýraznění té barvy, aby to trochu vyniklo, ať to nevypadá jako že někdo nabarvil figurku, ale ať to vypadá jako organická hmota. To si myslím, že je hrozně důležitý. So I feel like when you mix more than one color, it looks a little bit more organic and less painted. So I'm trying to achieve that. Not sure how successful I am, but I'm at least trying. Tak, já myslím, že tohle je dobrý. Takhle se mi to líbí. Prostě nás takhle to vypadat nebude, protože teď vezmu airbrush a stříknu to no je to teda, oni říkají, že to je červená interference, red interference colors. I'm gonna airbrush it. But I don't feel like it's red. It's more of a, I'd say it's more of a copper color.
Jako za mě bylo proti přesvědčení. Nevolím komunisty. Hele, to je těžký, nic volného. Já si myslím, že totiž spousta lidí neví. A teď se nechci jako nikoho zastávat. Neberte to jako, že mluvím politicky, ale jak spousta z nás jakoby aktivně nežilo za minulýho režimu. Možná jsme se třeba narodili, nebo jsme strávili dětství za minulýho režimu. Tak jsme ale většina z nás teda, samozřejmě jsou tady starší ročníky některý, ale většina z nás v té době nestudovala a většina z nás v té době ani nepracovala. A co já jsem teda slyšela od pamětníků je, že pokud člověk nebyl v komunistické straně, tak neměl šanci občas ani na tu vysokou školu jít a vystudovat ji. Just saying. A teď nechci se nikoho zastávat. Ale jakoby myslím si, že je důležitý vždycky nezkoumat, kdo byl nebo nebyl v komunistické straně, ale za jakých okolností to tak bylo a co to znamená vlastně. Co tam dělal, jestli je na to zpětně třeba ten člověk v uvozovkách pyšnej a tak dále. I don't like communists either. That's what I'm actually talking about, Dr. Dimi, because we had a presidential election and both of those people were in Communist Party before 1990 or 1989. But I just wanted to point out that at that time, whoever wasn't in the Communist Party, their opportunities were non-existent in the society, from what I've heard. No, Rudásku, to je přesně to, o čem mluvím. Já mám ve svém okolí pár lidí, kteří taky museli do strany kvůli tomu, aby mohli vystudovat. Takže je to hrozně těžké to jakoby generalizovat. It was the same thing in Yugoslavia. So for me it's important why those people were in the Communist Party and if they regret it now, or if they are aware that it was wrong. You know what I mean. It's important to see what is their approach to it. I feel like. So I'm not trying to judge anyone. It's really easy to judge people. Pavel je příjemný člověk? Hele, já nebudu samozřejmě říkat, koho jsem volila, ale přijde mi, že je to kandidát, který dokáže tu společnost dát dohromady prostě. A to je hrozně důležitý. Jakoby, že i lidi, co volili jiný kandidáty, a nemyslím jenom toho, co se dostal do finále, ale i jiný kandidáty, tak si myslím, že můžou být jakoby spokojený s volbou, protože je to přece jenom nevládní kandidát, lidi si ho zvolili, není to navržený nějakou stranou, nesehnal podpisy od poslanců nebo senátorů. Nebo já už teďka nevím, jak to je, protože já zase se o politiku zajímám, ale co se týče určitých zákonů, tak jakoby v tom moje znalosti nejsou až zase tak hluboké. Já tady mám některé části, které jsou trošku nenabarvené, jsem si teďka všimla. Takže to trošku fixnu, omlouvám se. Já možná na tu růžovou si vezmu jiný štětec teďka, ať se mi to nemíchá. Yes, that party. Je důležité, že se od nich distancoval. Jo, hele, já se nikoho nesnažím přesvědčit. Určitě je každý prostě tady u nás má právo si myslet cokoliv. Já jenom říkám, jak se k tomu stavím já, takže určitě nechci tady rozpoutávat nějaký jako debaty o tom, koho volit, nevolit a tak dále. Prostě to bych si tady rovnou mohla hodit téma politika a to úplně nechci. To není to, co tady děláme. Ale samozřejmě nemám problém se o tom chvilku bavit. Ale máme taky svoje tady mantinely, protože se to na nás sype ze všech stran.
tak bych chtěla, aby tady to pro vás bylo spíš místo, ze kterého se to na vás sypat pro chvilku nebude. Myslím si, že jsme si o tom pokecali dost prostě. Každopádně, já jsem tady zase přetáhla. Myslím si, že všechny místa, co jsem viděla, že nejsou nabarvený, jsme tak jako nějak fixnuli. Tak snad. Tak. Já tě nepřesvědču, ne určitě Rudásku, já jenom nechci, aby mi tady lidi odcházeli, protože jsou už z toho otrávený. Víš, jakoby, i když já nemám problém se o tom bavit, tak si říkám, že prostě kanálu, který mají teďka spuštěný téma politika, je teďka zapnutých spousty a lidi přišli na malování figurek, tak se trošku bojím, aby mi neodcházeli z důvodu toho, že prostě už je toho moc. Přeci jenom poslední tak nějak 3 týdny nebo jak dlouho se neřeší nic jiného a věřím, že to určitě lidem musí lézt aspoň některým na nervy. Jak říkám, mě to jako nevadí se o tom bavit, ale tak. Even now, if someone isn't a member of the Progressive Party, prospects are also limited. That's actually pretty sad. That's super sad, to be honest. I actually, when I was a little bit younger, my first question was why the Communist Party isn't cancelled, like at all. Like it was done with the Nazi Party after Second World War. But maybe that's a little bit too much politics. Tak jdeme na to, kamarádi. Red Interference. Já doufám, že to bude fungovat, já se toho fakt bojím. Bordeaux sounds like appropriate word for the color. It's a little bit too purple for Bordeaux, but I mean the edges and the ends of it, yeah, Bordeaux, kind of. Tak let's do it, kamarádi. Já doufám, že to bude fungovat. Tak, tuhle Red Interference chci nastříkat opravdu jenom na ty... teď já si po to hodím nějaký papír. Kámoši moji zlatý. Pipek, já tady zrovna žádný asi. Co je tady to? Tak. It kinda works. Odkud je ta krásná angličtina? Ty vado, mám říct, kde bydlím. Ahoj Oto, ahoj, vítej, děkuji za pochvalu. To si moc hodný. Moc si toho vážím. Waiting for the outcome, or you can move to Prague. We are waiting for some skilled doctors here. Tyve, já nevím, jestli se mi to líbí nebo ne. Je to na mě možná trochu moc bronzový. Je to možná jako moc. Nějak nevím, jestli se mi to líbí. Jsem z toho trošku na vážkách.
Nevím, jestli se mi to líbí. Možná se mi to líbilo trochu víc předtím, tyjo. Hele, budeme pokračovat a uvidíme, jo? Budeme pokračovat a uvidíme. Já teďka zabarvím všechny ty černé místa, které byly černý, zase černou. A stříkneme tam trochu color shift cobalt blue. That's always an option, easy business. Exactly! I love that. Koupila. Když by se to prodávalo. To by bylo teda pěkně drahý asi. Co si budem, ono vzdělání drahý je? Když si to tak vemete. Sice u nás je jakože zdarma, ale jinak všude jinde ve světě to není žádná švanda. Tak a já budu teda stříknout tou kobaltovou modrou a snad to nebude vypadat jako velká diskotéka. Kdyby jo, tak já už fakt nevím, co s tím. V podstatě jsem tím chtěla jakoby oddělit to nabarvení těch jako armorů, toho brnění, těch pevných částí tohodle mimozemšťana a těch chapadel a různých mačkavých, měkkých částí. Nevím, jestli to byl dobrý nápad. Furt trošku tápu, co s tím mám dělat, aby to bylo jako fakt hustý. Já prostě chci, aby se na to můj brácha podíval a řekl, že je to fakt hustý. Thank you, Dr. Dimi. Have a good meal. Tak, všechno teda, co je nabarvený tou bronzovou, zabarvím černou, aby se tam líp chytla ta modrá. To, že mi ta modrá trošku ulpí na těch fialových nabarvených částích, mě to tolik nesejruje, protože čistě a jednoduše ona ta modrá tomu dá jakoby nádech do fialova, ale opravdu se chytá jenom na černý, takže je to safe. Teď to jenom nabarvit správně všude. Aby to nevypadalo odfláknutě. Nevím, proč si to podkládám tady tím, když stejně to nikam nestříklo mimo. Pipík bude taky modrý, lépe řečeno modrofialový. Snad to bude vypadat dobře, protože já už fakt nevím. Jinak už nemám jiný nápad, co s tím. Pak už jenom dát v jiném pořadí ty barvy, no. Já už fakt jiný fialový a tak nemám. Už prostě bych si nevěděla rady.
Ahoy Monty, hello there, how are you doing? Thank you so much for coming. I really appreciate it. How are you enjoying your weekend? As you can see, I'm a little bit crafty today. Lidičky, dneska jsem dopoledne pokládala koberec. To je oprus, panečku. To je oprus. To nechcete dělat, to vám říkám. Kdo to už jednou dělal, tak ví. Zvlášť, když to není jako místnost, která je vyklizená, takže musíte jako tu místnost nejdřív vyklidit a pak zase jako nastěhovat. No skvělý, jako to chcete. Tak. Já myslím, že dobrý. A teď to zkusíme, jo. A doufám, že se to povede a že to bude vypadat hezky, jinak fakt už nevím. Fakt už nevím pak. Tak já tady odstříknu ty zbytky, ty červený. Kapnu tam tu Color Shift Cobalt Blue. Ono se to nezdá, ale ona je to modrá až do fialovo-modrý. Tady to vidíte, ono, jak říkám, nezdá se to, je to špatně vidět, ale opravdu to jde do fialový. A jelikož já vím, že ta fialová není až tak výrazná, tak já přesto ještě stříknu ještě fialovou interference. Což jsou vlastně jenom fialové třpytky. Takový. Fighting with iTunes and trying to load some music on my phone. Oh my gosh, I remember when I owned iPhone. Oh, that was so... I was fighting with iTunes all the time. Every time I wanted to load new music. And be aware, I'm talking about iPhone 3. That's how old I am. I was fighting with iTunes every time I wanted to load new music because it was always thinking I want to like reload all the music I have inside. I don't get it. Why? I was always like, why out iTunes? Why do you do this? So I feel ya. I feel ya. I know how hard it is. And I'm so actually surprised that they didn't fix the issue since I was having iPhone. It really hasn't got any better. That's a pity. Ahoj Petrouši, ahoj, vítej. Tak už stříká modrá a jdeme na to. Trošku se toho bojím. Teď stříkám jenom vzduch, protože tady to ještě nemáme zaschnutí. Teď už stříkám tu modrou. Nelekejte se toho, jo? Není to tak hrozný. Jo, zase mám masku. To víš, musím se chránit. Oh, hello MJRD, how are you doing? No nějaký ucpaný sakra furt. Heršvet, jsme se neobhali tady ten postup. Se mi nepáčí.
Musím já zase vzít ty rukavice. Jak se vám to líbí teďka. So how do you like it so far? I'm not sure about this though. I need your opinion. I'm not sure about this. Hello Jürgen! Ahoy! Okay, I dipped a little too much of this color. Oh, kde mám to kapátko? Taky najdu kapátko a problém jsou. Kapátko. Heršvec. Looks cool. Do you like it? I'm so happy to hear that. I'm still not really sure about this, but whatever. Let's continue. Já to prostě dipnu sem, Cage. Tak a dáme tam tu fialovou. Tak já vezmu tady tu fialovou a určitě jste si všimli, že ty konce nejsou úplně modrý. Bych chtěla, aby byly trochu víc do fialova zase. Uvidíme, jestli se to povede. Tak, odstupněme. Zdá, že to stříká tu modrou, to je. Fialovější. Neutíkej, prosím. No nevím, nejsem si tímhle vůbec jistá. Spíš teďka přemýšlím, jestli tu bronzovou tam vůbec nedávat. Nejsem si tím moc jistá. I'm really not sure about this look, to be honest. But it's the best we've achieved so far. Tak, já mám nápad, jak to zkusit trošičku jinak a uvidíme, jestli to bude vypadat líp. To znamená, já tady mám stříknutý jenom ty helmy,
jak vidíte, tou metalickou fialovou. Přemýšlím, že bych pak stříkla i ty blady, protože tady ta fialová moc nevynikla, abych pravdu řekla. We'll see about that. Sorted, but I need a lie down to recover. Oh, from iTunes. I can understand that. Tak, já zamaluju ty části, které neměly mít tady tu barvu. A zkusíme trochu opačný, prostě opačný postup zkusíme. Teď jsem si tam vypla ten štětec teda kardinálně. To znamená, já teďka zabarvím všechny ty části, které nemají být tady s tou fialovou barvou, kterou máme jenom na té helmě. Je zabarvím černou barvou. Tak a pokusím se tentokrát to udělat obráceně, tudíž nebudu nejdřív barvit ty růžové části, nýbrž nabarvím nejdřív ty modrý a ty růžový zkusím nabarvit až potom, nebo růžovo-fialový. Uvidíme, jak to bude, jak to půjde hlavně. Tak. Nechám to zaschnout a uděláme to sami i tady s tím kamarádem. Nevím, proč jsem si na to vzala tak úzký štěteček, který jsem teda úplně totálně zabila, chudák. Si na to vezmu trochu jiný štětec, nějaký trochu mocnější. Using chameleon, yes, I'm using chameleon colors. Because for my first batch, I've also used chameleon colors. I'll show you. And I want to like mimic that, so it fits together. But I don't want to like make it the same, so I'm trying to avoid green. Since I am inspired by the cover picture, which is like purple, blue, red. I want to include those colors, but yeah, like it's kind of hard to make it nice, you know. I didn't feel it much by those guys either, but my brother loved them, so that's the most important thing, I guess. Welcome to the world of tomorrow! Děkuji Juraji, děkuji moc. 64 měsíců, no to je úžasný. Mockrát děkuji za tak dlouhou podporu, to je fakt neskutečný. Thank you again, thank you. That's one thing Android has all over Apple iOS, drag and drop, so much easier to copy music. Exactly. Exactly. One of the reasons I've moved from iPhone to anything else, actually. Anything else.
Yes, I was that desperate. Tak, teďka teda vezmu tu modrou a stříkneme to tou modrou. No nic, tak tady ta už je zaschlá. Tak máme to zaschlý, nemáme to ještě zaschlý. Prosím vás, nestříkám to jenom vzduch. Zatím jenom vzduch jde. Tady už to zaschlý. Tak to zkusíme. Já vím, kde ta modrá má být, takže zkusíme se středit na ty místa, kam už chceme dát. To bývá právě tím, že na konci ty jehly se hromadí a vy špatně vidíte, asi omlouvám. Na konci ty jehly se hromadí ty čpytky a zasychají tam. Nějak tě není slyšet, pardon. Tak pardon. To už je to mnohem lepší, až moc možná. To svítí, teda stříká už nějak moc široce zase. Na to zase nejsem zvyklá. Bychom měli. A teď uděláme teda tu opačnou, ještě stříknu toho druhého, když jsme u toho. Tady jsem to špatně zabarvila a nechytá se mi tam barva. I built a Star Wars destroyer from Rebel, and yesterday evening it gets finishing clear code. Ooh! Now I need to install blue LED for the ED engines, and I can finish it then. Can you send them the pic to my Discord? I would love to see it. Or maybe on the stream, I don't care. I just want to see it. Please? I don't want to be rude. Jsme to úplně dobře nezabarvili na všech místech, tu barvičku, co máme na helmě. A ona, ta chameleonní barva, fakt chytá jenom na černou. Pak už udělá jenom takový divný nádech, když to není na černý. A to já jako nechci. Proto tady nejsem. Perfection. Když už jsem tady v tom, tak nabarvíme i tady toho kamaráda. Jakýkoliv známky tý metalický musí pryč. Necháme ji jenom na té helmě.
Radši stream, kde se nehrajou hry? Ahoj, Marta z Freestyler. Vítej u nás. Hele, u nás se taky občas hrajou hry. Občas se dělá tady to, občas se stavějí tanky z lega, občas se dělá zase něco jiného. Občas se tady vaří. Je to pokaždý něco jiného, no. Yes, I'll send. Thank you so much, Jürgen. But I first have to make the newest pics. Of course. You can wait till it's done. I don't care. It's up to you. I just want to see it sometimes. If you don't mind. At some time, not sometimes. Like I would not watch it all the time. Tak, tady toho šikulu máme. Tak já stříknu tamhle toho kamaráda, ten už by měl být trošku suší. Jdem na to. How are you live streaming through DSLR? The Kim Jong-un. I actually have Sony A Alpha 5100 for what you see here. Because the level of detail it can capture is amazing. Even with the stock lens, which I appreciate very much. But my main camera is normal webcam. I think it's Logitech 1008. No, I don't actually remember it. But it's a Logitech webcam. Not the super simple one, but one of the simpler ones. Sorry, what's under the roof where I paint? What? Děkuji za follow, thank you so much for following. No worries, I don't think DSLR cameras are great for live streaming. I think the cameras that don't work on the mechanical base are much better for it. But that's just my opinion. As you can see, like the miniature is simply a miniature, it's tiny. And my normal webcam wasn't able to capture such detail. And it was painful to watch. And it was dark because you had to like, you had to zoom and stuff like that. And it's always loss of quality in that sense. Takže teďka jsem to zkusila obráceně, to znamená, nastříkám pořádně do modra všechny ty armorové části. So all the armor parts will be this cobalt blue chameleon. Then I'm gonna paint all the tentacles in the purple, red, magenta color. And then I'm gonna use the iridescent purple to actually make like a top coat, so the blue is not that blue and the magenta is not that in your face magenta. Tak, a mě se zase tady ucpává.
I have a webcam. I don't want to buy a second one to do a painting stream, and I have a DSLR somewhere. You can try it with the DSLR, but I have a DSLR myself. I have Nikon. Gosh, Nikon 5. Like it's a basic one. I think 5100. I'm not sure. I don't remember correctly, but I wasn't really that happy with the outcome. It was very slow, focusing not really well. Kápnu jednu kapičku, takže to ještě nemá tady na zádíčka. A myslím si, že přesně tohle bude postup, který budeme uplatňovat. Snad to bude vypadat dobře, já nevím, uvidíme. Actually, you can try the DSLR. Maybe this will be like enough for you. Maybe you like it. Maybe you have a better DSLR than I am. You would still need how it's called, a video card. To do that. So. Tak, jdeme na to, kamarádi. Tak zavírám tabletovou modrou, i když jsme s ní ještě jako úplně neskončili. Sundávám masku a jdeme na to, kamarádi. Já jsem teda celá obtiskla. Tak, tohleto se mi úplně tolik jako nelíbí, jak jsem si myslela, že se mi to bude líbit. Takže se pustíme do toho to nějak prostě udělat líp tady. Děkuji moc za follow. Tak, jdeme na to. Takže používám na fialovou Alien Purple. Magenta je Warlord Purple a na ty konce dávám kapku Dragon Red. V podstatě to mixuju dohromady furt. Tyhle ty 3 barvičky. Není na tom nic special. Tak. Já možná ještě udělám jednu věc, a to, že jakoby u kořenů těch chapadílek já začnu tady s tou jakoby fialovou, tou Alien Purple od Warpaintsů, a pak budu postupovat dál a přidávat tam víc té magenty a nakonec dám tu červenou. To možná udělá ten správný efekt asi. Oh, thank you again. Thank you so much. I can't wait. Ahoj, kutile. OMG, you're so kind.
Me too. Thank you so much. Have a great time. Enjoy the rest of your day. Tak. Jak jsem říkala, jedeme tu tmavě fialovou. Přidávám tam i tak trochu magenty. Víte, co já potřebuju? Tohleto. Kámoši, tohleto potřebuju. Tam přikápnu barvu trošku. Jsem si tam přikápla ale tak bublinu té barvy. Já mám pocit, že už tak nějak směřuju k tomu, jak bych opravdu chtěla, aby to vypadalo. Tím, že vystínuju tyhle ty barvy, si myslím, že tomu dám přesně ten správný efekt. Že to nebude jako tohle. Hele, najednou jsou tam prostě nějaký nohy, jako. A najednou z těch nohou vychází úplně něco novýho. A možná vynechám tu červenou. Jakoby tu červenou interference, kterou jsme dávali. Která je vlastně jediná. Ona teda vypadá dobře, ale tak nějak mám pocit, že to celý jako zase slije dohromady. A nechce se mi tyhle ty malý prcky prostě kvůli tomu jako maskovat. Kdybyste někdy chtěli vyzkoušet chameleonní barvu, tak doporučuji ty modrý, co jdou do zelena, nebo modrý do fialova. To jsou ty opravdu nejhezčí barvy, jako. To neprohloupíte. Jen pančelka nesmí přetahovat už teďka. Teď už jdeme na ostro. Nějak tu wet paletu asi dám, ale tady doprava, ať na ní furt nešahám skrz 10 000 dalších věcí. Fakt to není příjemný. Tak, mám ji teďka tady, ale já kámoše a barvičky trošku přesunu. A dám si ji teďka tady před sebe, protože už mě to fakt nebaví furt otvírat a furt není někam šahat, prostě někam za roh. Jako je zajímavý, že s barvou, která se jmenuje Alien Purple, opravdu maluju alieny. To jsem jako nezamýšlela, tenhle postup. To je zcela náhodná shoda událostí.
Jestli budu muset takhle odsud se... No tady to se třít. Já jsem přetáhla. Paní učitelka přetahuje a paní učitelka by neměla přetahovat. Ahoj mu cowboy, vítej. This holder looks cool. Actually I printed it. It's just for free to download on Thingiverse. If you have a 3D printer, it's so easy to print out and serves well. And it's kind of for free. Like, you don't have to pay for it. Of course, you have to pay for the material that you choose to print with and such. For your time and energy and stuff like that. Já jsem spokojená s tím, jak to vypadá. Začínám fakt mít z toho radost. Začínám z toho mít radost a to je důležitý. Tak a já už začnu pomalu vytahovat světlejší barvu, tu víc do růžova. Tak. Vy to nevidíte. Já totiž, když maluju na tom holderu, tak to mám zase trochu jinde, tak se moc omlouvám. Tak, a já tam teďka přimíchám trochu víc tý růžový. Zkusíme tam udělat nějaký jemný předěl. Nein. Nesmím přetahovat. Hlídejte mě. Jak mi to tam špatně drží dneska v tom holderu. Nejsem z toho úplně nadšená. No 3D printer, I'm a computer idiot. I don't think you need a lot of... You need some sort of knowledge to actually work with it, but it's easier than people usually imagine. Like, a lot of people say, don't buy a 3D printer when you can't model stuff and stuff like that. I can tell you, most of the 3D printed things that I do are for free available on the internet. And I really don't have to model anything except the stuff that I need for my costumes. Those are really the only instances that I use 3D modeling. Otherwise, for some basic household items and stuff that people usually need for something else, not so specific, I mean, it's completely for free available out there. Like, for example, I really struggled to open those kind of jars, and I found out I'm not the only one, so I 3D printed this. It's a jar opener for Tamiya paints. It saved my hands so many times already. Hello Acid5! Hello, happy Sunday. You're so kind. I actually really love Saturday much more than Sunday. From obvious reasons.
But yeah, happy Sunday. Do you sell and send? If you mean if I'm gonna print it for you, I'm sorry to say no, because it's time that I don't have. I really don't have much time lately. Meaning I still have to like be at the 3D printer and prepare it for 3D printing and such. It costs me a lot of time to do stuff like that, so I have to decline. But there are people who 3D print stuff and they earn money with it, so for it. You can try them. They will be happy to print anything for you. But for me at this moment, I'm really happy I can stream. After the stream, I'm gonna go and take care of my daughter, so I really don't have much time to make any kind of commissions or stuff for other people, if you understand. I'm sorry to say that. I could need one of those grips to open jars that stick. By the Tamiya jars, it's so off, like, it's such common thing by those Tamiya jars that you can't open them because the paint is super sticky. That it's super useful to have. By the way, selling stuff that you didn't model on eBay is, I don't think it's fair really, because you're just printing it. If somebody asks you, can you print this for me? I really need it, it's fine. But if somebody is profiting from somebody else's work that was published for free just from the kindness of heart, I don't really like it. Ahoj Lívo, hele, dneska to jde trochu líp než minule, už konečně jsem tak nějak trošku přišla na to, jak opravdu chci, aby to vypadalo, protože ten postup, co jsme si určili minule, jsem dneska vyzkoušela a úplně to nedopadlo tak, jak jsem si představovala, musím říct. Takže jsem to dneska zkusila obráceně, tudíž nejdřív ten modrý základ a teďka paintím až teprve ty chapadla. Ty pipik. Dneska mi to nemyslí. Dneska je to fakt špatný se mnou. Choboty prej. Kdybychom paintili slony, tak možná. Zase tady paní učitelka přetahuje. Naštěstí ono to trošku hůř chytá na airbrushovanou barvu, což je super. Díky za follow, košichu. Always prioritize family, no shame there. Thank you so much, Acid5. I'm so happy you understand. And I know there are people out there who actually earn money by like making commissions for people who, I don't know, they want holders, openers, stuff like that, and they're taking like if you want them to 3D print something like concrete, they're happy to serve. So by declining, it's not the end of the world. Ty barvy jsou hodně pěkný, líbí se ti to? Já už mám pocit, že jsem na to přišla, protože ten, co jsme dělali minule, dopad takhle a tak nějak to není ono prostě. Tak nějak se mi to nelíbí. Jsem z toho taková... Není to vončo. Neumím to vysvětlit, prostě. Nelíbí se mi to.
tak nějak tomu nechci dávat tu bronzovou asi už. I když mám pocit, že tomu dává jako zase jiný rozměr, tak i tak mi to tam nějak nesedí prostě. Nebylo to vončo, kamarádi. No tak jsem se rozhodla, že to budu jakoby stínovat v podstatě sama, žádný airbrush. A ty interference filtry na to ještě dáme, to se neboj, ale až později. Až to bude nabarvený celý. Tak a teď na ty konce bych chtěla dát tu červenou. A ještě tady koukám, že chybí trošku. Tak, a ještě ty tentacles, co jsou tady. Myslím, že potřebuju maličko péče. Oh god. Ač tak se přetahuje. Ještě, že to tam prostě chytá hůř, to je moje fakt jediná záchrana. Tak a teď přejdeme do té červenější. Protože mám wet paletku, tak mi to stejně schne hrozně rychle. Až mě to děsí. Musím kápnout vodu trochu. That was too much. Hele, nevím, no, jak se to bráchovi bude líbit. Doufám, že jo. Jsou teda zamotaný v sobě ty chapadla, tak je to teda pain. Já zapomněla na jedno chapadlo, kamarádi. Shame on me. Děkuji za follow DVD. Já třeba vím, jak bych chtěla, aby výsledek vypadal, jen přijít na to, jak toho docílit. Hele, já občas zkouším prostě. Takhle jsem to dělala vlastně i minule. Prostě jsem zkoušela, jak to vypadá, dokud jsem tak nějak nedošla k něčemu, co vypadalo uspokojivě. A dneska to tak jako nějak spíš už jenom piluju. Takový jako... Hned to vysvětlím, hned ukážu tu druhou figurku. Takový jako, že já chápu, že tahle figurka nevypadá úplně zlé, ale není to ono. Je to tak nějak na mě moc. Tady to je takový jako víc... víc věřím tomu, že by ten mimozemšťan takhle mohl vypadat, když to tak řeknu. A až tam dáme tu interference fialovou, tak to bude ještě víc čupr. Já zkusím tam prdnout teďka ještě tu metalickou
fialovou na tyhle ty bodáky jakoby vzadu. Jenže ona je na ní jeden problém a to, že je airbrushovaná. A s tím se fakt blbě pracuje. Do I hear a hungry baby? She's not hungry. She's sometimes just... But I have 2 babysitters today, so it's fine. It should be fine, and if it's not fine, they will fetch me. So don't worry about her. She's fine. If she's hungry, she will be fed. She doesn't need me anymore for 24 hours, 7 days a week straight. So it should be much better now. To se mi docela líbí, jak to jde zase do té fialový. I think this is the thing that I wanted to include. It's super nice. I really love this. Like the metallic quality adds a lot of depth to it, I feel like. They grow so fast and suddenly they can walk. It won't take long, yes. It's kinda scary, to be honest. She can understand everything I say already. It's super scary. Like, I tell her, can you bring me this? And she goes and she actually takes the thing that I wanted. And I'm like, you can't even say it, but you understand everything. It's super insane. Like, the kids are so clever. So I guess I don't have to airbrush it. It's completely fine being applied with the brush, which is great news. I love that. Are you teaching her English as well? Not in a way you'd probably expect me to. I'm not sure how to really start, to be honest, but I sometimes talk to her in English. And we watch some English things in TV, like for kids. And I'm just like... I'm just thinking, like, is that enough? I don't know. Maybe. I don't really know how to approach this. But I don't want to screw anything up, so... díky za follow, Alfrede, díky moc. Moc si toho vážím. Tak lidi, to je vončo. A teďka se teda bojím, že to zkazím. Ale... Anyway, jdeme na to. Dám na to takzvanou Purple Interference Color. A to je v podstatě, už jste ji tady párkrát viděli, to je taková jakoby speciální chameleon barva. Ona teda vlastně způsobuje to, že z jakýkoliv barvama dělá chameleon. To znamená, že by se tady to, když se na to kouknete z jiného úhlu, mělo třpitit ještě víc jakoby do fialový. A chtěla bych dodat ještě trošku třpitu upřímně do těch částí, které jsou teďka nabarvený obyčejnýma barvama. Takže it's good when children grow up with 2 languages. Good training for the brain so they get smarter. Might be. I just don't want to like slower her development in Czech, if you know what I mean, because if you hear something from like daddy in English, for example, and then from mommy in Czech, in this case, it might be beneficial, but for me, in my brain,
I don't know if that's true. It might be confusing for them to hear Mummy talk in 2 different languages at the same time. I'm not really sure, because I was teaching kids in Germany, and I had like how to call this? It was just like a course for children from bilingual families. Am I saying it right? And they were so confused sometimes by the things that we were talking about. Like, they were super nicely and like proficiently talking in German, but they were kind of confused from the Czech language, and I was there to improve their Czech. But the confusion scared me a little bit, and I don't want to cause that by my daughter, so. But yeah, I'm not sure. Tak, stříkáme tam teďka tu fialovou, kamarádi. Já to fakt nechci přehnat, protože se trošku bojím, že to bude too much. Že tím zase zabijeme ty barvičky, které jsme tam teďka pracně dávali. Tyba, je to pryč? But yeah, maybe with time, I think when she starts talking in Czech, maybe I'll start talking more in English a little bit. At least some basic stuff. And we'll see how she manages with that. I think that's enough. I feel like it's a little bit too purple now, and I don't want to screw this up. So I think that's enough. Let's not make it worse. I think. From this side also. I'm not sure. Lidi, já nevím, co si o tom myslet. So which one do you like more? Which version? Because both versions are actually the same colors. This one has red interference on top of that, and this one has a little bit different shading, but the most, like, what is the biggest difference is in which chronological order was the paint applied. That's the biggest actually difference, but I'm not sure which one I like more. Podruhé, for the second time. Did I say something in Czech in my English? I'm really not sure about this. Kinda scared it's a little bit too much, both of them. I like the right one. This one, okay. I feel like this one is a little better, so thank you so much. It makes... Za mě spíš ta dnešní, líbí se mi výraznější barvy i ten přechod. V tom případě máme 2 lidi, kterým se líbí spíš tady ta druhá postavička. Nevím, jestli jsem to tou fialovou interferenční barvou trošku neskazila. A uvidíme. V tom případě já udělám to samý s tímhle s tím. A ještě ho přebarvím. A uvidíme, jak to bude vypadat. Už jsem z toho trošku unavená, protože přeci jenom už je to 4. prototyp. 4th prototype, actually. This is the order we took. And I feel kinda tired. So I hope this one is the final one, and I can paint all the figures in this color.
thank you so much for your opinions. It makes my decision a little bit easier. Tak lidi, co já ještě budu dělat s touhle figurkou je, že ji pravděpodobně nalakuju teďka, nebo teďka ne, až úplně nakonec, až budu mít všechny hotový. A až ji nalakuju, tak na ní dám černý voš. Takže se do všech záhybů dostane ta černá barva. A tentokrát dám černý, ne ten hnědej, co normálně používám. Protože mám pocit, že i u minulých alienů se mi vyplatilo použít ten černý, že to vypadalo mnohem líp. A pak to nalakuju ještě jednou. Takže to je plán. I can see what you're saying. Actually, I'm not sure if Czech is West Slavic. I think the Lauzica Lužičtí Srbové jsou West. I think we're central. I'm not sure. I'm not sure. I don't remember already. I studied it though, which is a shame because I don't remember the exact branches of the Slavic families. Oh god. Language families, I mean. So this is it, I guess. This is it. I'm not sure if I should repaint the others. You know what? Let's try painting another one in this order without the purple interference and we'll see how it goes. Let's try it. We still have a little bit of time. By the way, I wanted to show you something, because the more backers the better. I have supported a game on GameFound, which is Batman themed. And I don't know if you know it, but Batman is my absolutely favorite superhero. Because he doesn't have any superpowers. I know he's rich, it's kind of a superpower these days by itself, but I feel like I can relate to Batman the most, and what I appreciate about him is that he doesn't kill. Never. Of course, in some cases and some authors of the later Batmans and all the different multiverses made him kill sometimes, but his principle is to stun or like disable the enemy so it cannot or they cannot fight, which I really love about Batman. That's why he's my favorite. And on GameFound, there is a game that launched not long time ago, and I'm kind of excited about it. I want to know how it goes, how it performs, and the more backers the better. Language does really interest me. I love finding out where words and phrases come from. I really love that, because that's what I love about languages myself. I really loved idioms. I've bought so many different books that explain different idioms, where they come from and what they actually mean sometimes, and how many different idioms can you do with one word. It's kind of cool. I really loved phraseology when we had that on university. I really loved that, where you were actually interested in that. It was a very interesting class. That's true, singularity, that's true. So I'm gonna send you the link for the game. Please check it out. I think it's kind of awesome, because I feel like there is a lot of interesting
aspects, with also inclusion of miniatures if you want to paint them, and a lot of different interesting skins. Like if you really love the Dark Knight, you would appreciate the Joker skin from that franchise. Or if you love the Tim Burton's movies, which I love, you would appreciate the Danny DeVito's The Penguin. Or if you just love Arkham story, there are a lot of patients and doctor skins also. So the miniature game is quite nice in that matter. And I really love what I am seeing. It's being played like Nemesis, meaning like it's partially cooperative and partially competitive, because every player has their own goal in the game. This is how the miniatures are painted, and I absolutely love that. I'm not sure if you see it. This is really small, I can see, but I'm sending you a link, and I feel it's fitting for today. English has their, and they are, and all sound the same. And I'm kinda flabbergasted how many native speakers are having troubles with that, because I never doubt where to use the right option. Yeah, it's not really understandable for me, and when I see somebody writing that wrong, I'm kind of like, how that actually happens, or if that's something that is troublesome only for native speakers, I'm not sure. Batman figurky, přesně, Lívo, přesně. Abyste byli v obraze, tak tady to není jediná hra, která je dostupná, jakoby na Kickstarteru byl ještě Batman Gotham City Chronicles. Myslím si, že tam je ještě Late Pledge. Ale tady mám tak pocit, že by mě ta hra mohla bavit jakoby víc, i když tam je zatím víc figurek, protože to zase podpořilo víc lidí. Ale jak říkám, ta kampaň se teprve rozjela nedávno. Takže tak nějak mám pocit, že tam ještě není úplně všechno. A že se tam toho ukáže ještě mnohem víc, no. Tak kdybyste někdo měl zájem. Samozřejmě člověk musí počítat, že když teďka backne nějakou hru, tak se jí dočká třeba až za 2, za 3 roky, prostě jo. Nesmí si dělat moc vysoký naděje v tomhle smyslu. Ty Kickstarterové hry jsou v tomhle jako hrozně samozřejmě na prd, když to tak řeknu. Biggest achievement was learning to sing the Pokemon theme in German? Really, Wisely Device? That's insane. I haven't even heard it in German, to be honest. Never took it further? That's actually a pity. I really love German language. Even though I have to admit, as I'm not using it almost at all, I tend to forget a lot. So, do you have to play as a villain since Escape from Arkham? Acid 5 in the base game, yes, but with the expansions, you can actually, which expansion is that? So there are 3 expansions right now. So Quest at Arkham Asylum is you being Batman, playing as a Batman against the supervillains. So the roles can be switched. So this one is actually, I think it's solo, but you can play against the supervillains. In the base game, you are a supervillain. You choose from different supervillains, and your goal is to escape from Arkham. And Batman, Commissioner Gordon, and other good guys are actually your adversaries and the bosses you meet.
like the aliens in Nemesis. And Riot in Blackgate, I think, adds... okay, so... yeah. New boss is the Nightwing. This one is this. You have new good guys, and you can play a co-op as good guys with Batman against the supervillains. So, yeah, expansions. If you don't like the idea of playing as the supervillain. Ahoj Adam Jensene, ahoj. I'm kinda excited about this game, even though I know from the comments that some people are not very excited. I'm not sure, so please just don't buy it just because I said I'm excited. Please read it. I'm just like pointing out that this exists. If you are interested, go for it. If not, just let it go. I know sometimes it's nice to be pointed in the right direction. I mean, in terms of seeing something you would probably never see by yourself without others showing it to you. So I'm glad when somebody points out something like this to me. So that was just me pointing this out to you and showing this to you, but not really saying you should do this or should do that. It's fine if you don't pledge or are not interested in it. It's fine. Mně se to taky nějak začíná líbit čím dál víc, prostě tady to color scheme, jak jste říkali, že ten nejnovější je asi nejlepší. Tak s váma souhlasím. Rorschach is in that game. Playable character. Exactly, that's kinda tempting, right? I actually really love the Catwoman from Tim Burton movie. I don't think it will be in the base game. I usually, when I support a game like this, I usually go just for the base game because I'm not really sure if I'm gonna be interested in it when I play it, you know? It's always hard to decide what you will enjoy before you actually try it. So I usually go with the base game. Of course, the other reason is the absorbent amount of money it costs usually. But yeah, I actually backed a Cyberpunk game. I'm currently backing this, and I'm backing also the Gotham City Chronicles game. But all of those are actually just... Okay, I should probably mix this. All of those pledges are just the base game because, oh, it gets so expensive. I love that one. Rorschach is a super nice, actually, character. I love him too. Not played the Batman game I was saying when I used to sing Pokemon in German. I see, okay. Přes mám pocit, kdyby mi ty barvy zasychaly. Co to sakra je?
Já jako obecně na hrách nemám moc ráda, když barvím jakoby jednu tu figurku prostě 10krát. Tady u těch Nemesis to není tak hrozný, protože ta jedna figurka většinou je tam třeba 6krát maximálně. Což se ještě dá. Řekněme, že se to ještě dá. Dá se to strávit celkem. Ale pak jsou hry, kde máte třeba jednu figurku 9krát a to už je prostě brutál. Ideální číslo za mě je tak maximálně 3krát prostě. Jako i 6krát je na mě dost. He's a genius agent and a badass. You know what I love about this game too? Like all of the characters have different like abilities that are determined by their like comic book abilities. Meaning it's interesting to like do a switcheroo sometimes and see what the other supervillain can do. I think that adds a lot of replayability and warms your heart if that character is your favorite. Přidáme tam trošku ty červený. No, musíme upřímně počkat na to, až to trošku zaschne. Tady nahoře. Už tam cpu moc barviček a už to nezvládá trošku. Víš, já jsem zase zapomněla na tyhle ty chápadla vzadu, heršvec. Máš ráda filmovou hudbu? Mám hodně ráda filmovou hudbu. Dokonce je to, bych řekla, moje možná nejoblíbenější hudba momentálně. A když říkám momentálně, tak už to nějakou dobu trvá. Co, už to tady zaschlí trošku? Ještě ne úplně. Pěkná muzika je v animáku Červená želva. Si poslechni na Spotify. Tak to se mrknu, děkuju. Teď rozdělanou armádu kostlivců z Warhammeru a tam je balení 20 figurek s tím, že je 10 rozdílných. No tak to je super, ale když jsou rozdílný. To už, jakoby, to mě nevadí. Tolik. Co to tady je? Nějaký kekeloň tady je na tom. Dobrý. Even 90% Czech natives cannot pronounce this. Pštrosici a pštrosáča ty šli do pštrosáčárny. Hele, to zvládnou. Zas tak hrozný to není. To zas Čechům nekřivdí.
Nějak mi to nechce schnout. To je ten kamarád. A už teoreticky ho můžeme porovnat s tímhle s tím. Myslím, že tak velký rozdíl tam není. Že ta fialová interference toho moc jako nám nevzala těch detailů, takže si myslím, že to bude dobrý. Pěkná muzika je i ve všech dílech Terminátora. To nevím, jestli jste si všimli, jestli jste hráli World of Tanks, tak když tam byl teďka, já jsem vám to zapomněla totiž říct, já jsem to totiž všimla, asi jsem a nebyla jediná teda, a možná jste si toho všimli taky, že když jste jakoby najeli na Arnieho, tak mu tam hrála jakoby vánoční Terminátorová hudba. Bylo to vyloženě jako theme z Terminátora, ta hudba z Terminátora. Ale bylo to tak jako vánočně udělaný, že si myslím, že si toho spousty lidí jako nevšimlo, nebo mají možná i vypnutou hudbu ve hře. Mně to přišlo hrozně cool a když jsem tady hrála na streamu, tak jsem vám to zapomněla říct. Protože já jsem si toho teda všimla úplnou náhodou, protože jsem koukala na tu Milu Jovovič, co tam byla. A říkala jsem si, ježiš, ta hudba je hrozná, proč tady zpívá nějaká falešná ženská. A pak mi došlo, že to je předělaná jakoby hudba z 5. elementu, jak tam byla taková ta mimozemšťanka, která zpívala tu insane písničku, kterou se snaží napodobit ženský na YouTube. Takovou fakt uječenou insane písničku, která byla udělaná, teda syntetizovaná v podstatě tenkrát. Ale ženský se jí snaží furt zpívat. A došlo mi, že to je vlastně z jejího 5. elementu, tak jsem si říkala, co to tam teda má Arnie? Tak jsem chvilku poslouchala a říkám, ty vado, to je předělaný Terminátor, jako do rolníček snad. From the Watchmen movie, and when Rorschach gets locked up, I'm not locked in here with you, you are locked in with me. That beats the angry mob. That's an epic scene, I have to admit. Já se jako dítě nahrál Duma 1, 2 a Wolfensteiny 3. Hej, Singularity, ty si normálně vyjmenoval všechny hry, na kterých jsem začínala. Heretic, Hexen, Doom 1, 2, Wolf 3D, Duke Nukem 3D a ještě jsem hrála Shuriken, nebo tak nějak se to jmenovalo. Ty pipik, to jsou hry mého dětství ovšem, tyhle střílečky. Doom Eternal jsem ale nehrála, no. Jako s tím Doomem mám celkem mezery teďka, musím říct. Když mě nebavil ten Doom 3, nebo co to bylo, si pamatuju, že to byl jak nějaký zombie slayer. Mi to přišlo, furt člověk měl, nebo jako jak nějaká hororová hra mi to přišlo, prostě jak furt tam člověk chodil nějakýma koridorama, neměl náboje, říkám, tohle to není vůbec Doom, tohle to mě fakt sejruje. Já pamatuju toho prvního Duke Nukem. Hele, já nevím, já jsem hrála jako prvního Duke Nukena 3D. A já si pamatuju, jak v tom prvním díle, jak jste přišli do toho klubu, že jsem byla malá, tyjo. Jak jste přišli do toho klubu a tancovali tam ty prsatý ženský a když jste k ním přišli a zmačkli jste na ně mezerníkem, tak Duke udělal takhle prachama a řekl: Shake it, baby, you wanna dance? You wanna dance? Shake it, baby, you wanna dance? A ty ženský si jako slíkli pod prsenku a začali dělat takhle, ne, prostě. A jednou přišel táta a viděl, že to děláme, že nás to jako hrozně rozesmívalo s bráchou. Že furt děláme shake it, baby, you wanna dance? Prostě a byli jsme malí, že jo. A on nám na to dal tu nějakou dětskou pojistku, takže už prostě, když jste tam přišli pak do toho klubu, kde tancovali ty ženský, tak tam žádný nebyli.
oni tam teda jako byli, takže jste to furt mohli dělat, to shake it baby, ale oni byli průhledný, takže, nebo jako nebyli vidět ty ženský. Takže, no, jako funny, no. Nám to přišlo hrozně vtipný tenkrát, když jsme byli malí. Jaknakem 3D ride. I'm actually Acid 5 talking about the first level when there is like the dance club, and you can go there and you can actually press space, and Duke is telling the girls, "Shake it, baby, you wanna dance?" And they will like take off their top part of their clothes, and they are showing their milk jugs. We were doing this when I was a small child. We were doing this all the time and laughing about it. And when my father saw that, he actually applied a child lock on the game, and it meant that from that time we weren't able to see the women. We were still able to press the space on the spot where she was standing originally, but you couldn't see her anymore. You can just give her the money and you can hear the prompt, the shake it baby, but you cannot see her at all. Nějaký kapitán. Aha, to nevím ani Singularity. Mně se Daknaken 3D moc nelíbil. Hele, byla to, myslím, první hra, ve který se opravdu mohl koukat nahoru a dolů, a ta hra tě k tomu i jako tak nějak, nebo nutila, prostě podporovala tě v tom, protože si myslím, že to byla první hra, ve který i jako animáci byly lítací v tom smyslu, že mohly lítat všema směrama. Ale nejsem si jistá, jestli to byl Doom 2 nebo Daknaken 3D. Teď si nejsem úplně jistá. Nechci vám lhát samozřejmě, nechci si tady vymýšlet. Hele, jestli to byl Terminátor, tak to jsem nehrála, tak to jsem nevěděla. And going to the stage and he sings Born to be Wild. Right, I almost forgot about that. Those memories though. I was playing with my brother and I was actually shooting and opening doors, and he was walking because we had only one computer. Actually at that time almost nobody had computers, but my dad invested in the computer and we were playing games on it, which was kinda progressive at that time. On the other hand, internet access was something that took us very long. That's where we weren't progressive. Nějak mi tuhnou ty barvičky. Už se mi fakt blbě paintí. Přidáváním vody to člověk moc nezachrání, to chce vymačkat nový barvičky. Pak už se to i blbě paintí. A to, že mám fakt wet paletku, tak jsem z toho trošku zklamaná, jak mi rychle schnou. Možná bych si tam mohla stříknout nějaký protischnoucí médium. Myslím, že tady nějaký mám a nechce se mi to hledat. Když něco máte, ale jste moc líní to hledat, takže je to jako kdybyste to neměli, ne? Doom 2, myslím, vítající rajčata. Já právě si nepamatuju, jestli ty, jako my jsme jim říkali sluníčka, jestli oni nelítali jenom v takovém tom omezeném prostoru a ty si jenom namířil tím směrem a vlastně i když si nestřílel nahoru, tak si furt jako střílel do nich. Chápeme se? Že i když si mířil takhle, jakoby, a to sluníčko bylo tady nahoře, ty jim říkáš rajčata, tak i tak si do ní jako střílel. Jo, já tady si přepnu zase na Nemesis. Same here, I had a computer as a kid, but not the internet. That was too expensive and bad at the time. I actually think that it started
less expensive and unavailable for most people. But really, in my case, when I actually asked my family to invest in it, it was already very common. That's why I couldn't play games, because like I mean games, I mean multiplayer games, because we weren't connected to the internet, and it was unfortunate. It wasn't great. I started playing computer games, I mean competitive computer games, quite late because of it. And what I mean quite late, I started playing Call of Duty 1 at the time when it actually started to be kind of an old game. At the time when everybody was playing Call of Duty 2 and almost started playing Call of Duty 4, I started playing Call of Duty 1. We then slowly switched to Call of Duty 4, but also a wee bit late. Jde udělal Wolf a pak Doom a pak přišel Quake. Hele, já si myslím, že Quake byl snad úplně první Quake 1, ne? Nebo se pletu? Ne, Wolf byl určitě první a pak Quake 1, ne? Manžele Pavlovi nahrát. Ahoj, Eďo! I always played RPGs the most, like Baldur's Gate, etc. Acid 5, I didn't know about RPGs at the time, to be honest. So when I played Baldur's Gate, it was already a super old game. And I played it just because my friend said it was amazing. And I didn't really enjoy it because it felt like at the time where you had a choice of playing Dragon Age, I didn't feel like playing Baldur's Gate anymore. Like Dragon Age Origins was a game changer in my case too, because I felt like that was a game worth playing, and that got my interest into RPG games too, because it was so different, so many choices. You could actually interact with your like mates in intimate way also. That was so different from anything that I've known before. Dragon Age Origins, exactly. It was legendary. That's the right word for it. Tyjo, fakt se mi líbí nakonec, jak jsme to tady zmatlali, tohohle cápečka. Tak příště musíme se přijít na to, jak nabarvit larvičky a ty další kamarády. To je jenom airbrush, nebojte se, neprdím tady. Bych si nedovolila na streamu. Ještě byste viděli duhu. Doom 2 je plně portnutý na mobily, stejně jako Carmageddon. Quake je 98. Aha, tak to ještě později. Shiny Demons. Doom 2 je všude a kolik modů na něj je. Já už bohužel nemám úplně čas na toto hrát. Já vím, že jsme si nějak z nostalgie tady párkrát zahráli Heretic na streamu. Tyjo, ale to byl pain. To teda byl pain to rozjet.
A lidem se to moc nelíbilo, protože to rozlišení bylo příšerný a tak dále. Ale ne. Je pravda, že mně se hrozně líbilo, jak ve Wolfensteinech nových zakomponovali to, že si můžete zahrát vlastně celý Wolfenstein 3D uvnitř toho nového Wolfensteinu. Když jste našli ten správný jakoby port, myslím si, že se tam stačilo lehnout na nějakou podušku a začali jste hrát jakoby starýho Wolfensteina. To bylo docela cool, musím říct. Doom 3? I actually think that I was playing Doom 3 and I felt like it was a completely different game. Like, it reminded me of horror games more than the actual Doom, which was more like an action shooter than a horror game. At least by what I feel like. Jenom zkontroluji, jestli to mám nabarvený všude. Všude jo, hezky, to už je druhá věc. Tady to nemáme nabarvený ještě všude taky. Zvlášť tady ten odsázek potřebujeme trošku zmanagovat. Zase jsem zapomněla tady na ten... Oh god, teď jsem přetáhla opět brutálně. Fakt špatný. Těch vstupů do starého Wolfa je tam víc. Jo, říkám, že člověk musí být šikovný, jenom je najít. Jo, děkuju, Belfíku. Acid 5, thank you so much. Belfíku, Zendrix, Hauty. Welcome to the world of tomorrow. Thank you so much, Acid 5. I really appreciate it. That's so kind of you. Welcome to the world of tomorrow. Oh, thank you. Tak, lidičky, já tady dopentím tohohle kamaráda. Mám fakt velkou radost, že si s váma můžu pokecat o takových starých věcech. Je vidět, že mi sem asi nechodí moc mladých generací. Což je osvěžující a zároveň to zamrzí v tu samou chvíli. Si říkáte, sakra, to jsem asi stará, co? Tak, máme ho nabarvenýho kamaráda. Ještě přes něj přetáhnu pak tu interference. A tady musíme dodělat tady tu fialovou prdelku. Plně soustředění over 9000. Jak jako v starých věcech mám se urazit, tak přeci jenom rok 95.
Rok vypuštění na svět. To už není úplně nejmladší hra. Co si budem? Není to žádná nejnovější pecka, takhle bych to řekla. Se přetahuju, jo, by the way. Tak, ještě tady na to chapadílko dáme fialovou. Tady na to chapadílko stále zapomínám, samozřejmě. Ty vlásky taky vylepšíme, kamarádi. Nebojte se. Jsou málo syté. Tak, much better. Tak, dáme to ještě na fousky tady. Tak. A myslím si, že už se blížíme do finiše, kamarádi moji. Tak máme 3 kámoše připravený na další barvení. Ale bohužel 3 kámoše, který musím totálně přebarvit, protože to byly zkušební. Všechny vám ukážu. Samozřejmě, to se nebojte. Perfection. Tak, tohle je teda naše final form. Tady ty 3 kámoši musíme přebarvit. To byly pouze pokusy. A tady to je teda naše finální forma. Jak jsem říkala, přelakuju, dám tam... No, tohle ne, tady ten má nabarvený i ty blejdičky. Přetáhnu to lakem, dám na to černou voš a ještě nabarvíme samozřejmě tu věc pod ním. Možná na něj dám nějakou trošku krev nebo sliz. Uvidíme, ale tak nějak jsem s ním spokojená a myslím si, že se barvou už hodně liší od těch, co jsem vlastně vyrobila jako první. Který jsou, sice taky mají fialové odlesky, ale jsou víc do zelená, takže už si je jako podle mě nikdo nesplete na tom hracím poli a to je hrozně důležitý. Vždycky se vyšla do igelitky. How many figures you still need to paint? A lot of them actually. I will show you. So as you can see, we have 3 eggs. This looks like this. It's basically an alien egg with some tentacles around it. Then we have I'm hanging out here guy. A lot of tentacles again.
and some kind of guts outside. Then we have 4 these kind of insect guys, because they have some kind of a lot of legs. I don't get it how it works. And these tentacles have actually some sucking devices on it. Suckers. And we have a boss, of course, also. So the boss, I'm not sure what to do with him. I'll probably keep him for the last. Next time I think I'm gonna go with the eggs and maybe the I'm hanging out guy. I'm just hanging out here. Don't mind me. But yeah, those 6 fellas I want to paint till next time. Hopefully. And the final touches, like blood and the slime and stuff like that, I will do on all of them at the same time as the last step. I still have a lot of time. It's not like last time when I had only a few days to finish it. This time I have a lot of time till March, so we have more than a month to finish everything, so it should be fine. I feel like. The boss looks amazing. The boss is freaking me out because it has so many different things on him that I'm kind of scared how to paint him. Looks like an alien queen. I actually enjoyed painting this queen. It was amazing. I had so much fun painting it because she's standing on the larvae guys, and there is some kind of yellow machine under it. You know what? I'm gonna find the right picture so you can see it. Here it is. So as you can see, there are a lot of guys that are not very happy that the mom is standing on them. Behind them there is some kind of device reminding me of the alien queen fight between the how it's called, the actress, come on, Sigourney Weaver. Like she had the yellow like stocking device of what was that? They're not happy. No, they're not happy. I don't feel like it. They are happy. And I really enjoyed painting her like with the green and the blue and the purple. All of them are chameleon colors. And all of the slime and such. Ripley, yes, yes. Sigourney Weaver, the badass woman. Get away from her, you bitch. Everybody knows that that quote from the movie. Hada a vláčky, ty pipik. So yeah, this alien queen was kinda straightforward. I really knew what to do with her, and the new one is kinda, oh god. It has so many different legs and tentacles and stuff. I don't know what to do with her. So yeah, we'll see what I can do. But I'm really happy with the color scheme we chose. I feel like that's what I wanted to achieve. It's a little bit maybe too purple, but I still love it. You'll see, it will be amazing. At least it's a little different from the original ones. Nažili jsi ze skalice didaktik Gamma. Ty jsi Češka? Ano, ano, Jukuzi, ahoj, ahoj. Češka, co bohužel teda končí, musím říct. Podívám se, co tady máme za hezký streamy, kam bych vás mohla tak nějak jako pozvat a poslat. World of Assassination. Hele, proč ne? Rick hraje docela zajímavou hru. A navíc tam má napsáno, že tam s Vodkem máte nějakou soutěž, tož se jděte podívat. Třeba můžete něco vyhrát. Mega dobrá angličtina. Ježiš, moc děkuju za pochvalu, jsi moc hodnej, děkuju. Takže vás pošlu asi za Rickem. Taky se živím vlastně tím, že se bavím anglicky a mohlo by to být i lepší, ale moc krát děkuju za pochvalu.
Krikovi tam tak chvíli vydrž, jestli bude piskovat jako včera, tak se i pobavíš. Hele, já musím za dcerkou, ale Petrouši, možná si to pustím třeba na telce. Hele, mějte se moc hezky. Já vás vypustím za Rick on Air. Guys, I'm gonna send you to Rick and he's got some kind of contest regarding World of Tanks, so it might be interesting for you guys. Té plačce ne, co nic volného. Neříkej, že u toho až tak pláče. To snad ne. Každopádně moc děkuju a mám radost z toho, jak to zatím vypadá. Až to bude mít ten voš, tak nám krásně vyniknou detaily na těch chapadlech. A pak, když to přetáhnu ještě lesklým lakem, tak to bude vypadat pěkně slizce, takže si myslím, že to bude moc hezký. Moc krát vám děkuju, že jsem se s vámi mohla takhle při paintění radit, dost mi to pomáhá a doufám, že se vám to líbilo. A užijte si zbytek neděle, jestli je toxic, tak mě to mrzí a on tam sám asi říká, že bude plakat. Příště vás teda pošlu někam jinam. Mějte se moc krásně, thank you so much for the support again, Acid 5, thank you so much. Have a good time, have a great rest of your weekend. Jsem mu to teď řekl, dostal jsem ban. Aha, ježiš, to mě mrzí. Don't forget your Discord. Oh, okay, I maybe can still manage to see it. Come on.